sa rozprávam s bikini fitnesskami, alebo vôbec so športovcami, ktorí sa venujú fitness, kulturistike a bavíme sa o tých prvých súťažiach. Každý spomína na tú prvú súťaž, aký boli nervózni, aký mali problém s prezentáciou. Diamond Cup si ako zvládla podľa seba, ako si ho prežívala, čo sa týka tej prezentácie? Čekal jsem před Diamondem, že budu mít větší trému, jak jsem stála před tím podjet, než jsme měli vlastně ten ILO, tak jsem byla strašně klidná. To jsem si taky říkala, že něco nehraje, něco není normální, že si klidná, jako. Všichni jsou tady nervózní. Možná právě, že jsem to brala tak, že to byly jako kdyby pro mě první, bylo mi to řečeno, že to jsou vlastně pro mě takové první zkušební závody, tak jsem říkala, tak však to jdeš zkusit, když o nic nejde. A když někdy o život, tak o nic nejde. Ale je fakt, když jsem se postavila na to podium a teď jsem tam byla úplně sama a teď jsem viděla před sebou tu porotu, viděla jsem před sebou vás tam, novináře, fotografii, viděla jsem kamery, tak jsem si říkala, aj, tak teď to není žádná sranda. Trošku mi ještě změkly nohy, tak jsem si říkala, Ježíšmarja, hlavně nezakopni, nezvrtni si nohu, nespadni, to by byla taková ostuda. Tak v tu chvíli jsem byla lehce nervózní, to se přiznám. V tu chvíli prostě ta nervozita na mě přišla, protože fakt mi vznikly nohy a jsem si říkala, tak a teďkom, jestli tady spadneš, tak to bude úplně ostuda největší. Takže to byla v tu chvíli. Ale potom, když jsem měla vlastně druhý den závody, to byly vlastně na Diamondu, to byly už vlastně ano, první den byl Masters a druhý den už byly ženy, tak už jsem byla lehce klidnější. Už prostě tím, že jsem si to zkusila, ten první den, což bylo super, tak už jsem byla trošku klidnější. Ale myslím si, že prezentaci určitě musím ještě dopilovat jako víc, ať jsem se ještě víc jistá, jako jo, že to si myslím, že ta prezentace je nejdůležitější a nejtěžší. Ta dělá si myslím 80% celého dojmu. Souhlas. Jako je super, když má člověk formu, ale pokud ji nemá, pokud ji neumíš prodat, tak může jít domů, že jo. Souhlas. Takže tak asi tak, no. Souhlasím. Kdo jsi s tou prezentáciou pomáhal, ale musí samouk? Já jsem samouk, no. Já jsem víceméně samouk, jenom jsem se právě ptala na některé pózy, jestli to mám třeba, nevím, víc vytočit nebo něco, ale víš, já jsem kdysi tančila. Dělala jsem závodně tanec, dělala jsem moderní, scénický i latinskoamerický, takže tam ten základ nějaký je, takže to šlo pro mě lehčí. Ale víceméně jsem, to byla taková totiž rychlá akce, ty závody, to bylo snad 2 měsíce před Diamondem, jsem se prostě rozhodla, že tam člověk zajde, takže moc času ani na to nebylo. Ale říkám, tím, že jsem mám nějakou pohybovou průpravu, tak to bylo, myslím, lehčí. Víš čo, chválím tě, působila si velmi příjemně na tom pódiu, dokonce se mi páčil aj, ty máš taký zvyk, keď tě někdo pochválí na tom pódiu, to znamená, že dozvie sa nějakou dobrú informáciu, napríklad to, že si vyhrala, tak stále dáš hlavku mierne na kraj a tak do boka, tak pozrieš šikmo dole do zeme, potom si dáš obidve ruky k tvári a čakám, kedy sa rozplačeš. Ja vlastne striehnem na ten pohyb hlavy aj rúk a si to fotografujem a točím. Myslím, že si nejaké fotky aj videla odo mňa. Otázka však je to, že kto ti pomáha s plavkami a stopankami. Kto ti ich šil, kto ti pomohol stopankami s ich výberom? Topánky jsem si, boty jsem si vybrala sama, prostě mě se líbily ten styl bot, takže ty jsem si vybrala sama a šaty jsem si nechala ušít firma Carnabel, takže za to jí bych chtěla strašně moc poděkovat, že jsme ušili tak nádherné plavky, barvu a tak to vlastně jsem taky vybírala sama. Takže řešili jste spolu aj střih, aj zdobení, prostě všechno jste řešili spolu, tak? Tak, přesně tak. Jako já jsem měla nějakou představu a tu jsme dali dohromady, takže super. Čo sa týka tej medzinárodnej bikini fitness scény alebo tej domácej bikini fitness scény, koho si sledovala alebo ku komu by si sa chcela v tej prezentácii priblížiť? Otázka umyslela z toho dôvodu, že bikini fitness v tomto roku 2016 oslavuje 5. výročie, presne 5. výročie, odkedy pôsobí na IBV scéne, to znamená, že za ten čas sa na tej medzinárodnej scéne vystriedalo veľa dievčat, myslím aj na tej európskej bikini scéne. Kto pre teba bol taký vzorom, alebo koho si tak sledovala, si povedala, tak od tej by som si niečo vedela okopírovať alebo prevziať? No, všimne hričeho, mne sa strašne líbí práve Saskia. Zatím sa mi líbí Saskia a líbí sa mi i Olivia Pohanková. Ale od koho bych si chtěla něco vzít, víš co, to se těžko tak říká, protože já nemám ráda, když někdo někoho kopíruje. Každý je originál a každý by si měl to svoje předvést. Ne, že já budu kopírovat tady tu kočku nebo někdo. Jo, tohle
to už je pak, když už je to kopírované, já si myslím, že je to znát na tom člověku. Takže jako vzhlížím k ním, líbí se mi vlastně ty dvě kočky. Je to, jsou nádherné ženské, jsou prostě moc hezké, Sasky je prostě úžasná, já jsem prostě, je úžasná pro mě, fakt je nádherná bikina. Ať je to tím svým přednesem, ať je to s tím svým vystupováním, působí na mě přirozeně, působí na mě profesionálně, ale já bych nechtěla asi nikoho kopírovat. Prostě já jsem já a chtěla bych mít, prostě chtěla bych předvést sama sebe, ne kopii někoho jiného. Mm-hmm. Takže tak, no. Rozumím. Rašíková, Pohanková, Cakoci, všetky tri ste svalov veľmi dobre disponované. Ja hovorím, že vy ste tak na hrade medzi bikini fitness a body fitness. Myslí si, že to, že vlastne v tomto roku, lebo teraz je taký trend, tí rozhodcovia uprednostňujú práve tie svalov lepšie disponované bikini fitnessky, že to je ten správny trend pre bikini fitness? Ja si myslím, že jo. Tam je presne vidieť, že tie kočky niečo dělají. Víš, ako ja... takové slačiny, co jsou málo svalové, mně to přijde spíš, ať jdou na mis. Jako nechci nikoho se dotknout, vůbec ne, nechci, aby to vyznělo nějak jakože špatně, nebo aby to vypadalo, vyznělo nějak jakože povýšeně, to vůbec ne, ale je to přece jenom fitness. Tak když je to fitness, tak tam musí být vidět, že ta holka cvičí, že opravdu má nějaký svalový základ. Kdyby to bylo jenom prostě bikiny, tak ano, dobře, ale je to bikini fitness. Už to slovo znamená, že ten člověk má cvičit, že ten člověk prostě dělá sport, který má disponovat svalama. Takže já si myslím, že je to správné, že prostě bikini fitness mají sval. Pokud je to něco jiného, třeba samozřejmě, když je to na té hraně, dobře, ale svalový základ si myslím, že jo. Tím se to prostě líbí, je to hezké a ano, myslím si, že to je správným směrem. A aké jsou tvoje súťažné plány na jeseň? Prezradí. Asi bych těžko říct úplně přesně, protože můžeš naplánovat a situace se může úplně změnit, ale asi bych chtěla jít do Prahy na Evos. Uh-huh. Určitě, když už to je vlastně u nás, v Čechách, tak bych chtěla jít asi do Prahy na Evos. Zvažu taky i ano, klasik ve Španělsku, protože Španělsko je tak nádherné. Uh-huh. A uvidím, co ještě bude dál. Neplánovala jsem nikdy až tak dlouho dopředu, protože vždycky, když plánuješ, tak někdy se ti to může prostě nastat situace a plány se změní. Takže jako dlouhodobě dopředu až tak neplánuju. Jo, já si to naplánuju třeba nějakou chvíli a vyjde to, ale dlouhodobě ne, protože vždycky, jak se říká, člověk mění a příroda mění. Nevím, jak to vyzerá v Čechách, co se týká reprezentácie. U nás na Slovensku vlastně ty potenciálni kandidáti musia chodiť na reprezrazy, musia splňať nejaké kritériá, ktoré SAX stanoví. A keď vlastne sa dostane do A týmu, tak majú všetko hradené, v Bčku si platia všetko sami. V prípade, že cestujú na medzinárodné súťaže, všetko si platia z vlastného vrecka. Ty si si platila celú cestu, to znamená letenky, ubytovanie a tak ďalej, z vlastného vrecka, alebo mala si nejaký príspevok od asociácie, od Českej federácie? Ne, od Asociace České federace jsem neměla příspěvek. V případě, že dosáhnete nějaký dobrý výsledek, dostáváte nějaký finanční bonus, alebo je to bez bonusu? Upřímně to ještě nevím, protože jsem víceméně nováček v tomhle, takže tyhle informace ještě nemám, takže vůbec netuším, jak to funguje. Takže opýta se, my si zavoláme neskôr, zjistíme, že či ty tvoje dobré výsledky byly nějak finančně oceněné. A čo sa týka tvojej práce, viem, že pôsobíš ako fitness trénerka. Mám tu poznačené, že si sa venovala skupinovému cvičeniu, tak? Áno, cvičím skupinové cvičení vlastne, jmenuje to body styling a vedu tam vlastne hodinu. Měla jsem tam asi nějakých maximálně 16 holek a jeden právě posilování celého těla, zpevňování a tak, a takže vedu i tuhle hodinu. Chlapy jsem zatím teda ještě netrénovala. Ve fitness, jako ve fitku klasickém, zatím jsem trénovala jenom holky, takže chlapy jsem zatím ještě netrénovala. Ale vůbec se takovýmhle věcem nemám z toho strach a ani bych se tomu nebránila. Já si myslím, že dokážu dát chlapovi ve fitku taky pěkně do těla. Jako myslím si, že by zabrečel třeba, když by přišlo na věc. Víš, čo nepochybujem. Víš, čo nepochybujem. Otázka opäť úmyselná z toho dôvodu, že často chodíme do Ruska a v Rusku je bežné, že žena trénuje chlapov. Aktuálne vy máte v českom týme Jekaterinu Abramovú. Kaťuša je môj veľmi dobrý kamarát z Petrohradu. Ona je špecialistka na bikini fitness a na men's physique.
Ja som videl, ako ona vlastne trénuje s tými men's fyzikmi. Ona ich doslova šikanuje. Mala ty si skúsenosť s Kaťušou? Mohla si sa s ňou stretnúť? Prípadne nejakým spôsobom korigovala tvoj trénik alebo spôsob prezentácie? No, zatím právě jsem neměla možnost mít s Kaťou trénink, mám to v plánu. My jsme se bavili, že bychom navázali nějakou spolupráci ohledně právě tréninku a pozování, protože vím, že v tom je strašně, strašně šikovná, úžasná ženská, takže zatím ještě jsem tady tuhle zkušenost neměla, ale já doufám, že budu mít tu zkušenost, takže v plánu to je. Určitě by třeba využít, ona fakt je velmi šikovná. Dokonca, keď som nemal priestor niečo vyriešiť ja, tak ja som ju poprosil, ona to vyriešila. Ty si sa s ňou stretla teraz na Španielsku? To som s ní ešte videla ešte dříve. Vlastne ja som sa s ní videla, tuším, myslím, na Diamondu. Na Diamonde bola takisto. Bola tam so svojimi dievčatami. Áno. Aj s fyzikom. Ako na teba pôsobia tie rusky? To, ty si videla, v podstate ty si videla top rusky, ktoré aktuálne pôsobia na tej ruskej bikini fitness scéne. Na Diamond Cup bola Kuznecová. Kuznecová je absolútna víťazka ruského poháru v tomto roku. A v Španielsku bola Laptieva. Laptieva minulý rok vyhrala Arnold Classic. Ako na teba pôsobia tie rusky? Sú fakt také dobré, ako ich vnímam ja, alebo... Mne sa líbí. Jako mne sa upřímne rečeno rusky strašne líbí. Mají krásne tvary, mají ženské tvary, pôsobí prirodzene, sú nádherné, co se týče vzhledu. Takže jako já si myslím, že mě se líbí strašně. Navíc přijdou mi aj strašně milé a přátelské, nejsou odměřené, nejsou nějak namyšlené. Aspoň na mě to tak působilo. Takže jako já si myslím, že rusky jsou, patří mezi fakticky top. Myslím si to, že ano, jsou to topky. Víš, já jich opakovaně mám možnost sledovat na backstage v zákulisí. A já vidím, že oni v podstatě soutěže ani velmi neprežívají. A i na Diamond Cup, když byla Kuznecová spol, tak vlastne tie dievčatá sa tam za kulisy zabávali. Videl som, že v podstate ani neriešili výsledky. Oni prišli zasúťažiť si a nechali to na rozhodcov. Ty keď si bol na tom Diamond Cup, ako si vnímala to zákulisie pred zraňmi? Práve, že ja som teprve tým, že som bola nováček, tak ja som sa si hlavne rozkúkávala. Dívala som sa, jak to vlastne tam probíha, jak to funguje práve, jak tam lidi vystupují, jak se chovají, kde se s tým... Ja som spíš byla v té době jenom jako pozorovatel, abych řekla pravdu. Takže asi na tohle nedokážu říct, jakože, nevím, spíš jsem sledovala tím, že jsem dala nováček, tak jsem se rozhlížela v tu chvíli. Tak jsem právě se, proto jsem tam šla, tak jsem se tam takhle otrkávala, okoukávala a pozorovala a sledovala. Rozumím, ale stihla si fotografovaně s adultom, aký byl adult? Ty jo, tak to je úplně, to je normálně, to je strašná sranda a říkám, ten život, to je neuvěřitelné, jak ten život prostě si s lidma hraje. Já jsem si vždycky právě dívala na fotky od adulta. Vím, že vlastně taky, když si cvičil, tak jsem sledovala taky vlastně tu dobu, když on cvičil a pak začal fotit, viděla jsem jeho fotky, jak fotí světovou elitu prostě, včetně Arnolda a tak, takže já jsem vždycky zhlížela, má nádherné dokonalé fotky, neviděla jsem krásnější fotky od fotografa, který fotí prostě sportovce. Takže já jsem vždycky zhlížela těm fotkám úplně nádherně a přesně to se mi až smát, jak jsem si říkala, já bych strašně nikdy v životě chtěla fotky od Aruta. To byl takový sen, víš co, jak se díváš, jak právě sleduješ tu fitness scénu, jak cvičíš a právě to koukáš se na to, tak si řekneš, tak si právě říkáš, kam to tam má tak nádherná fotka. Kdybych nikdy měla možnost se nechat prostě vyfotit od někoho, tak jedině od Aruta. A dívej se na to, jo. Jak se smí to míst. To je normálně neuvěřitelné. Je neuvěřitelné a já jsem šťastná za to, že mi udělal tak nádherné fotky. Ještě nádhernější fotky doufám, že budou ze Španělska, takže dělali jsme i nějaké fotky ve Španělsku, tam už se těším na výsledky, protože tam je zase jiné bylo pozadí, že tam jsme to měli na hale a tam to bylo prostředí prostě u moře, takže já se strašně těším a jsem tak strašně šťastná, že jsem, to je až neuvěřitelné, jak se ty sny pomaličku, ale jistě plní. A proto říkám, člověk si má vždycky počkat na ten správný okamžik, nechtít všechno hned. Mám to ještě poznačenou otázku, která souvisí s zdravím. Mám také skúsenosti s dievčatami, ktoré súťažia vo fitness, body fitness a už aj bikini fitness, že tá príprava sa nejakým spôsobom podpíše na ich zdravotnom stave. Nemyslím ako dlhodobo, ale aktuálne. Mala ty si v príprave nejaký zdravotný problém, ktorý si musela riešiť?
V přípravě ne. V přípravě jsem neměla žádný zdravotní problém, který jsem musela řešit. Je fakt, že jsem, když jsem cvičila sama pro sebe, tak jsem měla jedno období, kdy jsem měla pocit, že prostě jsem, nebo jsem měla pocit, měla jsem problém s kotníkem, protože, ale to bylo na hodině právě, kterou vedu na tom bodystylingu, že jsem si asi dvakrát vyvrtla kotník, takže prostě jsem musela mít tu ortézu a takhle, ale a jednou vlastně jsem cítila, měla jsem problém s kolenem, spíš, že mě bolely kolena. Jo, začala jsem trošku víc dřepovat, tak mě začaly bolet kolena, ale jinak asi ne. Jinak jsem neměla žádný zdravotní problém, jak tohle na tím přemýšlím. A to je možná i tím, že fakticky člověk tak jakože cvičil sám pro sebe. Víš, že jsem to nehnala do žádných extrémů. Vždycky jsem prostě cvičila pocitově. Když jsem měla pocit, že prostě mám přidat, tak jsem přidala. Když jsem měla pocit, že to není dobré, abych přidávala, tak jsem prostě ubrala. A možná proto ty žádné problémy nebyly. Já zaklopem, aby se tak... Že by, aby to tak aj ostalo. Ja klapu taky, všude klapu, kde môžu. Tak, kvôli tomu, že, aby to človek nezarekol. Dobre, myslím, že začal všetko, pokecali sme, predstavili sa nám, vieme o tebe v podstate základné údaje, informácie. Ja sa veľmi teším, že sa stretneme ešte na niektorých súťažiach. Ja verím, že sa stretneme na medzinárodných súťažiach. Ja ťa budem sledovať aj kvôli tomu, lebo od tohto roku my máme na Slovensku súťaž East Loves Best, kde vlastne sledujeme. Dva roky dozadu sme sledovali súťažiacich zo Slovenska podľa bodov, my sme ich bodovali a robili sme nejaký rebríček. V tomto roku to budeme robiť aj s českou reprezentáciou alebo so súťažiacim z Čiech. Takže ja držím prsty, nech v Bikini Fitness Ražíková skončí na prvom mieste. V tej našej ankete, budu sa snažiť. Držím palce, nech zopakuješ výsledky, ktoré si dosiahla v jarnej sezóne aj v tej jesenej. No a v podstate nech sa zadarí to, čo si vlastne povedala. Ja si myslím, že tvoj čas, nie že príde, už prišiel. Už to, čo si vlastne ukázala v Španielsku, už to bolo pre mňa veľké, veľké prekvapenie. Treba len počkať, kedy vlastne získaš právo požiadať o prokartu. No a ja verím, že to bude čoskoro. A možno sa stretnete so Saskiou nielen na amatérskej, ale aj na tej profesionálnej scéne. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem moc, ja taky ďakujem. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Nikolu Rašíkovú, Bikini Fitnessku z Čiech, ktorá pri svojich prvých dvoch súťažných vystúpeniach v živote dosiahla druhé miesto na Diamond Cup a na prestížnej súťaži Olympia Amateur v Španielsku získala dvakrát zlato, raz v kategórii Masters a raz v kategórii do 169 cm. Na Diamondu, ještě připomenu, na Diamondu právě byly taky dvě medaile. Jedna stříbrná ženy do 169 a jedna zlatá bikini Masters. Takže. V podstatě dvoje závody a z toho je 4 zlatá medaile a jedna stříbrná. Já jsem neuvěřitelně šťastná a je to prostě, je to jak sen. Skvěle. Nádhera. Skvěle. Já jsem idiot, jsem na to zabudol 4 medaile. Nejsi vůbec. Ježík zle lidí, takový zle lidí. Člověk zapomíná, to je to úplně normální. To ide s vekom. To ide s vekom. Ani si neviem predstaviť, že... No nestrač. Ani si neviem predstaviť, na čo všetko zabudnem o rok, keď budem mať 53. Dobre, takže ďakujem pekne, prajem príjemný večer. Ešte budem v kontakte. Ja ďakujem taky. Ďakujem, mnejte sa hezky. Ďakujem moc.